Zdravím všechny pařany, kteří si dívají na můj kanál, zdraví vás Fimlar a vítejte u dalších map od odběratelů. Ahoj Fime, vítejte na této mapě pravidla hra na Peaceful, není že bloky, nepokládej, poslouchej, co ti budu během hry říkat. Aha. Chvilka na kvíz, vypadá tu skvěle jako voják, ano, ne. Ne. To je hnus. Tak, HOU oh. Toto je konec? Vím že mapa byla krátká a tak se ti za to omlouvám to mapu ohodno... Tady tudy jsem vyletěl já mimochodem Mapu ohodnoť diamond blokama uh, Jedno A to jenom za to že se mi to zvlád poslat Protože ta mapa promiň, ale to je, jestli tohle je všechno, tak to je hodně slabý. Jednoduše. Ne, jako... Moc to nechápu. Jako... Ten význam je absolutně nulový. Tady nebylo nic zajímavého. Ty fakt nevím, jako. Popravdě netuším, co to mělo vůbec znamenat, ale pokud chceš, tak jako OK, tady je to, je to, tvoje mapa, já tě do toho kecat nebudu, jenom si myslím prostě, že tímhle si prostě jako moc dobrý jméno neudělal a popravdě mě to taky trochu mrzí, protože tady zkrátka nic nebylo, Nula GameMan 007 Takže Tohle sice bylo hezký, že jsi našel čas a udělal mi mapu, ale Tohle bylo dost slabý popravdě Takže jako nevím, no, myslím si, že to bylo úplně zbytečné mi to posílat. Lidi, vy mi takovýhle věci, prosím, neposílejte, je to dost špatný. Moc se mi nelíbila tahle mapa, byla ani, nevím, nebyla prostě pěkná, protože doopravdy to nemohlo trvat tak dlouho, typu tak 20 minut maximálka, a to možná jenom přeháním. Jako, tohle postavit během chvilinky se dá úplně v pohodě A popravdě je to velká škoda, že je to jenom takhle odfláklý Podle mýho teda je to odfláklý Aha, navíc Ne, a ano Aha Tady jenom panou tak No, takže doopravdy takovýhle mapy mi neposílejte, myslím si, že to není úplně dobrý jak pro mě, tak pro vás. Jo, já myslím, že se asi nějak dohodnem. OK, takže já jdu na mapu číslo dvě. Máme tady druhou mapu, já doufám, že bude mnohem lepší. Koukám, že máme game mode, takže já si dám rovnou nulu. A co to tady mám? Profim Lara. Zdravím ti, děkuji, že jsi našel čas na moji mapu. Nejsem žádný profesionál, co se týče stavení map. Doufám, že si bude mapa líbit. Autor je Hunter. O autorovi? Já, to je takhle. Aha, moment. Aha, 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 autory. Jméno, nepovím, věk 18. Minecraft skoro vůbec nehraje studi informační technologie, videa na YouTube už nedělám, občas streamuju. Pravě si přišel chtěl, ale alespoň víš, kolik mi je let, a podle toho můžeš ohodnotit mapu. Budu ohodnocovat mapu podle toho, jaká bude, ne podle věku. Nečítuj, ničit bloky můžeš jen pokud ti to dovolím. Hraj na easy. <Universe> <může> jít, <jalo upříPI> uh, <skry> Už je si mapu, doufám, že jsem tu nenechal nějakou chybu. Proto... Po celém mapě můžeš pokládat torčky. Tady je o mapě. První blok položen 25. Ano, jo, Přibližně 10 minut. Mapa má rozlup, přibližně 1000 bloků, stavěna zcela ručně. Zde použil 68 komen bloků, 32 spawnerů, 12 hodin. Mapa úhra na výhradně pro Fimlera. Když je výhraně, tak bych vám ji ani neměl dávat ke stažení. Ale to je zas blbý, že jo? Tak, poznámka. Občasné zvuky písnu, prosím, ignoruj. Jde pouze o technické věci, aby vše šlo, jak má. OK. Máme ve kterých nic není. Výdejna. O, no nic se nemáme, ale k s vodou se může vždy hodit. Mm, kniha seznam vypůjčeného nářadí. V hlavním dole ve skladu, ale určitě něco najedeš. Dobře. Jo, takže budu na to si ťapat. Kantýna. oh, jen. Jídlo. Tady nůž. Staré řeznice. Tady to je lidnice. A tady to je Minecraft. Kdyby do toho vlez, tak se bojím, že bych to nějak zkazil. Koukám, že mám u sebe redstone repeater, na. Ten já opravdu jako nechci. Oh. Oma, jak to teď dělám? Ještě, že mám blík vodu. Poznámka, vodu už neber zpět. Dobře. Tak, už jsem ji nebral zpět. Ten spawn point. Oh. To musím jako tam skočit, nebo. <laughs> nebo jako co? Mám tady si skočit? Odsud? těžko. OK. Tady odsud? to neskočím ani kdybych se popo. Ale. Aha. Tohle jsem nečekal. Jíí. Takže já tohle vykopu, abych se mohl dostat nahoru. Přiznám se, že jsem nečekal. Z té strany tohle. Nevím, jak to má být. Možná takhle. Tohle není vůbec dobré, hluboká rok, budu jí muset přeskákat na druhou stranu. Pff, tak. Oh. Jo, hehe. Nic tu není nikde, žádná tajná věc, ne. Fence, fence. To bych skočil možná snadněji. Hoppa, haha, <háhá> se. Takového železa, tak myslím, že tu něco zbylo. Škoda, že nemám čím to vzít. OK. Dobrý den. Co bylo za zvuk? To jsem... vůbec nelíbí. O, oh, spawner, že Krumpáč číslo jedna. A je. Viděli jste ho, šmejda? byl tam. Tamhle. Aha. On tady má rodinku. Šmejt. Jo, Tak, super. Co bylo tohle? Není tak obyčný důl. Spawnery můžeš vždy ničit poslední horníková slova. Už jsem poslední, to mi bylo devět. <laughs> no, osm. Ale celé dny nespím. Jasně, moji spolupracovníci přále po smrti. To není jen obyčejný důl, je plný zla a monster už nemůžu dát, musím to ukončit. Pokud to nikdo čte, radím ti, dostane se co nejdříve. Vypadni a zachraň se. To je dřevo. Hezky udělané trámy. Můžu si vzít pár kusů dřeva. Jo, takže Můžem si udělat torčky. To je super. Takže já si tohle vykopu. Možná je škoda, že jsem si nešel vyrobit uh, brnčo. Ale na zpátek už se asi nedostanu. A je, je, most už není ve musím přeskákat na druhou stranu. A je, je, zombík. Jde mi naproti zombík. Nedostaneš se, víš? si Ty taky ne. Dobře. Dobře, dobře. Tady si můžu vzít pár kusů dřeva. Můžu si v podstatě vyrobit úplně všechno, když budu hodně chtít. Což bych možná i měl chtít. Nebylo tam napsáno, že nesmím kraftit, takže já si myslím, že bych si mohl tady vzít železo, udělat si brnění. Teda aspoň nějaký ale bude to chvíli trvat takže furnejska blá blá blá, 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 blá že jo, klasika tak kolik toho tady máme kobl jsem úplně nechtěl tak budeme hledat samozřejmě i je to železo nevím jestli tady můžu těžit ale doufám že jo pokud ne tak se omlouvám pokud jo tak to dělám dobře je to takový trošku i survival. Tak, super. Tady máme ještě zbytek tohodle. Dozbíráme, aby jsme si mohli udělat torčky. A ještě si tady vezmu nějaký dřevo, ale možná ještě předtím si to opracujeme a uděláme si tu a sekirku. Nejspíš. Tak, máme styky uděláme si sekerku jednoduchou. Tak, sekerka nám velmi pomůže, minimálně v rychlosti. Ale, ale... bohužel řečeno, si můžu vzít trochu dřeva, ale zimně jsem vzal trochu jinýho dřeva. No jo. Tak, vezmeme si teda to dřevo. Nenechám nic náhodě, má to být na 10 minut tahle mapa, zjevně podle toho, jak to hraju, tak to bude na roka půl. Jinak tady se omlouvám, a všechno si takhle předěláme. Šup. To všechno na tyčky asi ne. Tak, super. S tím, že my si tady vezmeme tak lens. Uděláme si teda torče. Máme jich hodně a to je dobře. Můžeme si to aspoň krásně připravit. Uděláme si fornejsku. Tak, šup. Dáme do toho tohle a necháme to tady vypalovat. Jo, aha, takže uděláme to následujícím způsobem, já prostě tady počkám, než se mi to vypálí a to video opravdu asi čekat nebudete muset. Už to máme v podstatě celý dovypečený až teď teda, tak a jdeme na crafting, co potřebuju nejvíc hrudník, pak helmu a ještě mi zbylo na boty. Tak, super, Můžeme se oblíct. Hned se cítím mnohem líp. Tak, vezmu uh, si to sebou, když už to tady je, že jo. Tak, tohle hodím do Čudu. Jo, počkat. Ještě tohle jsem chtěl. Uděláme si look. No, výborně, víme. Tak, takhle si uděláme look, aby jsme měli všechno hezky pohromadě. Nehodíme ke do Čudu. Tak, torčky, jídlo, aby jsme měli klasický setup. A to bude vše. Ještě tebe si vezmu sebou, abych nemusel zbytečně kraftit. Tak, tady dole jsem s ním zabíjel trošku zombíky, ale nic extra, fakt jenom trošku. Z tolik jich tam nebylo. Ale co ty hajzlíku? Tak, ahoj. No pojď. to je truhlík. Tak, šup, torčka, aha. Hoof. Tohle je dost vošklivý. To mám jako přeskočit? Hů, hů, hů. Jo! Jsi to povedlo. Super. Jej. Navíc liány mi tady dost pomáhají. Protože nejsem si jistý spawner, jo. Protože přes liány potvory blbě vidějí spíš teda neviděj, ale... O... Oh, u, oh, oh, Už jsem myslel... Slyším pavouka. O... Oh, ahoj. Au, trochu tvrdší plát, cože? Spawnery, spawnery, spawnery. Uh, uh, to něco je, aha. No tady diáskový věci. To si vezmu velmi, velmi rád. Je, yeah, je, yeah, relax place. Čekaj, takhle a takhle. diamantovou pikexku. Určitě tu najdu něco zajímavého. To nepochybně, to nepochybně. Minimálně spawner. Tak, hotov son, jdeme spát, hele my můžeme spát na noc, výborně, načasovaný, popravdě, tak, co to tady máme, Cook chicken, krása, my můžeme si vzít tyhle kaťata, nic, meč a uloupené diamanty, oh, proč by ne, vezmu si je velmi, velmi rád, teď už tady asi nic nebude, takže půjdeme dál, johoho, jdi do čudu. Hej. Hey. Umřel. Tohle je klasická průrva, byl tam creeper. Ta tá a tamhle musím ještě asi skočit, že jo. Hop. ty vole. Do, prosím, ať mám věci, ať mám věci, ať mám věci, děkuji. Mám věci, mám věci, ale oh, ne. Zase herizing, to je vždycky úplně to nejhorší na tom. No. Co mi zbytečně opotřeboval Tohle je úplně blbý. To vždycky musím dát save. A znovu si to pustit. Protože jinak se mi to dobře nenačte a je to fakt peklo. Jako. Tady se přiznám, že je moc dobře jako. Nevím, jak to mám skočit. Bloky, nevím, jestli můžu pokládat, no já myslím, že ne. Tak a hele, dobrý, zůstalo to dobře. Ouch. Kopu. Už ne. Už tam je moc velká díra. Nebo že bych to vzal jinudy? Jakože... Tak hlens. Zkusíme to rychle vy to vymlátit, tohle zničím. To by mohlo vyjít, ne? Jo, mnohem lepší. Oh, uh, další házov, eh, cítím, že si to někde to bude vytrací šachta. Ta... Puh. Puh. Oh. Puh. Hm, tak to je na nic. Tak, buď tam. Ty taky. Buď tu. Pavouk, pavouk, hebni. Hodnej, ale kostia. Rychle zmlátit. Mám rád paunery. Výborně, ano. Ani jsem to nestihl v podstatě moc doříct. Ale ano, nemám rád paunery. A na druhou stranu, kdo by tady. O, oh, tady bude pavoučík Poučí spawner tady. Jo, a byl zatím, já jsem ho tam viděl. Takže světlo, světlo. Tak. Neníme se? tady máme dál. O, oh, zavřem. Hezká místnost, doufám, že to něco najdu. Poznámka, pořádně to tu prohledej. Mhm. Mm takhle jenom. Ježíš. zkusí na mě pár věcí zas. Tady pro jistotu. To, torčky. Proč jsem si je kraftil? Jídlo. Dobrý, takže tím pádem já tady můžu vyhodit nějaký nepotřební věci asi. Ten crafting. Hmm. No, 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 nevím. si to. O, oh, Diamond Pickaxe. Minecart. Vezmeme. Uj. Jabka. Ironingot. ingot. Super, můžeme si dovyrobit zbytek. Sticky, sticky. Chlebíky. Torčka. Jsem nám dal schválně... Úniková cesta. Mm -hmm, dobře, takže úniková cesta. Co nám píšeš? Po nařízení šéfa dolu jsme otevřeli novou únikovou cestu z dolu. Na povrch se dák dostat po kolejích, které jsou nedaleko skladu. Cesta po pár minut a je bezpečná. je spoustu věcí, které by se mohly, můžeš použít crafting table a udělat se při lepší výbavu, nebo co už za vhodné. Super. Takže v tom případě. Už mi zbývají jen kaťata Nebo koťata, to už je jedno. Tak, lepší výbavu, já už v podstatě nic moc lepšího nepotřebuju. Možná si vyrobím uh, ještě meč. Takhle se vyrábí meč, Fime. Takhle se vyrábí meč. A můžeme jít sem, ale my nemáme žádnou věcičku. Každopádně se ho mi do Furnejsek, tam nic nebylo. Mám to tu prohledat pořádně. Jako fakt pořádně. No jo, jenom že je nic pořádně vidím. Ten mix jsme ten crafting a je zlato jako. A tohle je dost peklo. Trvte sami sebe. Trefte sami sebe. Trvte sami sebe. Trvte sami sebe. Trvte sami sebe.

Aha, hajzle Je něco? Ne, není Takže já musím tady vyskákat pomocí mých parkourových skillů To znamená popcorn a naschle Ne, dobrý, ale tady je nějaká voda hmm, Dveře To bude ta uniková cesta, doufám, že mi to... Je... jo, dobrý to můžu... Čudu a minecart už je připraven Cvak. O. Oh. oh konečně se dostanu ven z dolu, nemůžu se dočkat. Aha. Sakra, kousek kole, to musím najít chybící kole, potom musíš kole opravdu doplnit, aby se mohl pokračovat v cestě. OK, a. co Kusek tu není. Hmm. No, není, hala, hala. Aha Já nevím jestli jsem to měl Ne, neměl Neměl, vracím to tam, omluvuju se Takhle to nemělo být zjevně Proto je tady tohle Hnus Velebnosti teda Umři, umře umři, šikovnej. Tak, neštěstí, spompojny, krásně fungují Chválím tak, dobrý. Tak, teď se nám probral z zboje dělat bordel. To skákání se nikdy skončí, ale doufám, že tu najdu chybíčí část kolejí. Jo, teď jsem se podíval tady vlevo. Hm, tak tohle tomu jsem mohl asi rozbít, abych se dostal dál. Ale tady jinak jako nic není extra. Tak, já tam musím hopnout nejspíš. Protože tady toho je fakt teda ultra hodně. A myslím si, že když to takhle rašnu, tak udělám asi nejlíp, co jsem mohl. Že to všechno zabiju dřív, než oni mě. Možná. Oh, nech mě. Ty teda čuru, ne, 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 lukem, ne mě dojde meč, mně dojde meč, mně dojde, dojde meč! Skovat... Výměna... Výborně, to má krásná výměna, víme? Nůž, rybička... Tak tady je hajzl. A tamhle jsou pavouci, a teď tam je teda jako... Cípni! Au! Ty debile! Hebni! Tašmejt. Torčknem to tady. Kde se nám tady nic nespaunovalo tamhle koukám, že... Googlemže... A, debil, debil. Tak, máme tady jeden spawner zničený. Ne. Nech mě bejt. Lvečku. Ne, já jsem ho osvobodil, vidíte to? To jsem chytrý, co? Tak je to správně. Ne, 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 hebni. Ty, ty mě vyhodil vysoko teda. Svině. Uh, uh, pavouk. O pavoukům asi pavučiny nevadí, co? Takový blbý pocit, jakože asi ne. Dobrý asi. Minecraft takole koleje. Volá jakových věcí. Tak, teď je dostat zpět. To má poz. Nám kaver zespek s kompaktním který je za lávovým polem, takže to jsme už udělali. Doopravdy dobře. Ani jsme nechcípli Jej! Osobně mi to překvapilo. Tak, musíme do doplnit, což by neměl být zas tak velký problém. Tak, a jedem. Ui. <sík> jo, jo, jo. Hele, no, dobrý. Tak jo, vypadá to na únikovou cestu. Tady se zastavíme asi. Cítím čerstvý vzduch. Jo, konečně se dostaneme z toho zpropadeného dolu. No prd. Asi prd. Protože tady je sklo. Konec. Tady, Tadá. Tak už je toto úspěšně si dohrál tuto mapu. Hlavní hrdina se úspěšně dostal z dolů. Děkuji ti moc za zahrání. Doufám, že se trochu bavil. S tím tlačítka se dostaneš ven z místnosti a můžeš se pěhat po celé mapě. Cedulky tě budou navádět. neodpustím si pan poznámek. Poprvé jsem pracoval s komplikovanou, poprvé jsem stavěl mapu. Pokud bude mít být být hodně dobré hodnocení, udělám další verze. -te teleport prohlédnutí mapy je tady. Tak, Uh, úvodní místnost. Tady je vodka. Tady je rovně plus konec, vlez dolů a... Tady je radši není nic. Aha, tady jsou command bloky. Hlavní místnost, say, spawner, stp. Hustý. Pokud si to nenašel, tak se zapomněl jsem to odstranit. Time set day. No, to je náhodou v pohodě? Jako, co? To je mimo mapu? To si myslím, že vůbec jako nevadí. Tady jsou teda ty základní místnosti, ty začátky. Tamto jsme prolezli, bylo to, musím říct, fakt bezvaný, ta mapa se mi líbila. Bylo vidět, že si to někdo vyzkoušel, někdo to prostě nad tím přemýšlel. A bylo to zkrátka super. Tady je něco napsanýho. Vlez do dolů. Aha, dobře, tak tam vlezem. No jo, jenomže tady už nic asi neuvidíme. Tady už jsme byli, tady jenom se vozejí ty minecarty. Ono, když si to vezmem, tak ono to zase tak... Oh! Aha. Dobrý, jak jsem tam vle... a to je jedno. Každopádně já ti strašně moc Hunter děkuju za tuhle mapu. Já jsem si ji neskutečně užil a byla prostě bombová. Fakt super, bylo to boží. Jsem hrozně moc rád, že jsem si ji mohl zahrát. Teď konci je jenom otázka, že druhý mapy většinou nehraju, teda pokud si toho nevšimnu, takže mi to pošli pod jiným nikem a podepiš se jinak a bude to v pohodě. Jo, asi takhle bych to řekl. Jinak mapa, jak jsem říkal, moc se mi líbila, jsem byl opravdu spokojený a já si myslím, že bychom za touhle krásnou mapou mohli udělat takovou krásnou tečku nakonec. Takže já vám moc krát děkuji za to, že jste zlídli tuhle epizodu a samozřejmě Hunterovi děkuji za tuhle krásnou mapu, která se mi, jak říkám, neskutečně líbí. Pokud i vy pro mě máte mapu, klikněte na informace poslat zprávu, je to jednoduchý a tam mi napište prostě odkaz třeba na uložto nebo Mediafire, kde si můžu mapu stáhnout, já si ji stáhnu a bude to přibližně tak měsíc asi, možná trošku díl trvat, než vyjde, ale za to už s tím nic neudělám, prostě mi toho posíláte do opravdu hodně, ale já jsem za to neskutečně na. Takže se mějte moc hezky, zdraví vás Fimlar, uvidíme se u dalších map od odběratelů a čau čau.